Ve smyšleném divnosvětě existuje jeden byt, ve kterém se Áďa s Mirčou rozhodli spolu žít. Obě hvězdy internetu v oddělení bizáru, často u nich dochází k emočnímu požáru. Adela zastreamuje v ruce telefon, Mirka na ně křičí, volá se drsný tón. Bytě bordel nepořádek, všude zbytky jídla, ani jedna nezná postup při použití mýdla. Závan cigareta, potu všude samá špína, jedna druhé nadává, která je víc líná. Život jako stream, co se nikdy nezastaví, jedna řeší hejty, druhá i plavě staví. V jednom malém bytě, kde se nedá dýchat, Adela a Miru na si chcou partary míchat. Není klid, není mír, jenom další hádka, tohle jejich soužití je jak hororová pohádka. V malém bytě peklo, stěny šílenstvím se třesou, Adela zas natáčí, lži se světem nesou. Bere knihu stínů, prý Mirunu prokleje, Mirka se jen divně koukne, panáka si naleje. V puse cígo, žádný strachy, zapne streamy, dělá prachy. Život jako stream, co se nikdy nezastaví, jedna řeší hejty, druhá i k hlavě staví. V jednom malém bytě, kde se nedá dýchat, Adela a Miruna si chcou partnery míchat. Není klid, není mír, jenom další hádka, tohle jejich soužití je jak hororová pohádka. Jejich oblíbený obor ornitologie je, ale chlapi, dám vám radu, kdo uteče, vyhraje.